Venkovní prostory restaurace Na horách se rozezněly hudebním minifestivalem, který v letních měsících na různých místech pravidelně pořádá skupina Madam. Formace vedená Evou Šichovou zahrála průřez svou dosavadní tvorbou. Všechny hříchy možná nakonec smyl déšť. Ani on ale neodradil publikum, které si nenechalo ujít další z koncertů stálice nejen českotřebovské hudební scény. Těm lidem, kteří přišli, tak chci poděkovat, protože to je fajn, že vůbec někdo jako se zvedne od těch televizorů a ze sucha a přijde a prostě si přijde poslechnout jako dobrou muziku. Za tu pravděpodobně většina příchozích považuje také písně od bratří Nedvědů. Nejenom s nimi vystoupil František Nedvěd mladší, který prozradil, podle jakého klíče zvolil repertoár. Hlavně tak, aby se to lidem líbilo. To znamená, z části jsou Nedvědovky, z části jsou moje písničky a z části je vlastně převzatá americká country, na který dělám český texty. Přestože po většinu svého koncertu byl František na pódiu sám, při písni Stánky se k němu připojila Eva Šichová. Asi i ona si následně pobrukovala jinou zlidovělou Nedvědovku. Kočovní herci tu jsou, máky kvedou, principálek pár. Kočovní herci tu jsou, zimy léto přijelo k nám. Léta si onho večera lidé příliš neužili. V rozmezí několika dní si ale mohli dopřát druhé vystoupení skupiny Karolína. Jsme rádi, že si můžeme zahrát. To jako pokaždé, když nás pozvou, tak jsme rádi, a jako když je to doma, že jo, že máte přece jenom ty skalní fanoušci, vždycky přijdou. To může chumelit, to je úplně jedno, ale vždycky přijdou a vždycky se to super povede, vyvede, je to fajn, funguje to. V rámci koncertu Karolíny se na jevišti znovu objevil František Nedvěd mladší. K žádné pohromě nakonec naštěstí nedošlo a tak se zájemci mohli bez potíží protančit až k závěru hudebního večera.